Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Ahoj, začíná další houseboatová talk show. Jsem Petr Horký a mým dnešním hostem je letecký akrobat Jan Rudzinský. Honza patří ke světové špičce. Je tedy jednak vynikající pilot, ale to hlavní, proč jsem stál o naše povídání, je fakt, že má za sebou leteckou nehodu, kterou přežil, vyléčil se, vrátil se za knipl a létá dál. Stejně náročné, anebo ještě náročnější figury než dřív. Jaká je jeho cesta? Co se dověděl o sobě, o chlapském pohledu na svět, o osudu a náhodách? Vítejte u rozhovoru, kde jsme si povídali o chlapství, které v sobě každý muž s větším či menším úspěchem hledá. Jednou mi v poště přistála tahle ta kniha, jmenuje se Na křídlech Racků. Na titulní straně je dvouplošník vzhůru, musím tě říct nohama, no vzhůru kolama. A bylo tam věnování: Pane Horký, zvu vás na let dvouplošníkem. I chlapec ve mně zařval a řekl jsem si, určitě chci. A otec ve mně zařval, no nebuď blázen, ten člověk lítá hlavou dolů, do toho přece jako nemůže šít. A nakonec to vyvrcholilo tím, že jsem si mohl, nebo že jsem se mohl proletět v tomto dvouplošníku a že točím povídání právě teď s Janem Rudzinským, leteckým akrobatem. Honzo, buď pozdraven, ahoj. Ahoj, děkuju. Já přemýšlím, jestli skočím hned do toho prvního, do toho klíčového tématu, ke kterému za chviličku dojdem, ale ještě ne. Bojíš se někdy za knipla metadla? Ne, strach není to, co, ale to, co by mě provázelo, ale respekt jako, a takovej prostě zvýšená pozornost, to je jako nutný, pokora. Ale takovej ten strach ve smyslu paralyzujícího jsem v lítání jako nezažil, kromě možná pár malinkých jako chviliček, ale ne, strach není to, co, jinak bych to nemohl dělat. Když lítáš ve skupině, že vy lítáte opravdu jako světové věci, které nikdo jiný než vy jako nedělá, nemáš strach, že selžou ostatní kolem tebe? Ne, já mám strach, že abych neselhal já. Já neudělal chybu, abych v první řadě neskazil vystoupení vlastně té skupině, protože ta skupina je mnohem víc, než jsem já. Ta skupina je tady, teda skupina, o které mluvíme, je Flying Bulls Aerobatic Team. Ta skupina byla založena v 60. letech a pokračuje do dneška několikátou generací pilotů a letadel. A takže můj strach je neskazit to té skupině a samozřejmě potom v druhé řadě neohrozit ty členy, kolegy, kamarády. Takže jedna věc je moderní sportovní akrobatické létání, druhá věc jsou historická letadla, akrobatické létání s historickými letadly. Dá se to vůbec srovnávat? To lítání je furt stejný, pokud jsou to vrtulové letadla a já nelítám tryskáče, nelítám tryskové letadla, takže s tou vrtulí to má hodně podobné principy a třeba to historické letadlo mě dalo hodně, hodně mě naučilo k tomu, že potom můžu, řekněme, lépe nebo snáze létat v té skupině. Dobře. A teď teda otevřu to velké téma. Kdo četl knížku Na křídlech Racků, tak samozřejmě ví, o čem to je. Tam je podtitul Jak jsem létal a padal. Já jsem si vždycky myslel, že ti, co spadnou s letadlem, tak už znovu nelítají, protože umřou. No jednak ten podtitul jsem teda si vypůjčil od inženýra nebo od Evžena Kašpara, což byl náš druhý letec známý, že jo, současník Jana Kašpara, Evžena Čiháka, současník Jana Kašpara. A tak on napsal knížku Jak jsem létal a padal, on teda padal víckrát, protože tenkrát se to teprve učili, že jo, zjišťovali. Já jsem spadnul jednou, ale stálo to za to. No, co se stalo? V roce 2006 jsem lítal s Flying Circusem s replikama historických letadel, prvoválečných stíhaček a jsou tam dvě roviny toho zážitku. Jedna je rovina moje, kdy já vnímám naprostou a 100% odpovědnost za tu situaci, kdy já jsem neposlechl svoje vnitřní varování, kdy jsem prostě dostal v noci varování nelítej na tu airshow do Bratislavy. Potom jsem dostal druhý varování, kdy na briefingu před tím vystoupením mě z nepochopitelných důvodů šéf té skupiny neobsadil do toho letu, přestože jsem ho vždycky lítal já. A já jsem řekl, hele, jsem tady, jako to lítám já. To je jako... Takže jsem se tam nacpal, že jsem zapomněl na to varování. A pak je technická část, pilotní, kdy udělal chybu kolega. Pilotní to byla jeho chyba. Narazil do mě
za letu a vlastně mi přesekl, rozsekal ocasní plochy a bez toho to letadlo prostě není ovladatelný. Exhibice se nečekaně změnila na drámu. Takže já jsem udělal takhle a zapíchl jsem se do země koule. Jako fakt svíčku dolů. Jo. Jeden po druhom, dva stroje se příliš vžili do hry, až nastalo toto. Jedno lietadlo, v ktorom sedel 30-ročný pilot, dopadlo zo 60 metrov kolmo na zem. Druhý 60-ročný letec núdzovo pristál. V priebehu niekoľkých minút na miesto prišli záchranári, hasiči a policajti. Vrtulník odviezol mladšieho pilota okamžite do nemocnice. Môžu sa ťa zeptat, jestli to nebude ako moc nepříjemný, ale asi sa ťa na to lidi ptají. Vybaví se ti ten pocit, když to letí po čumáku dolů a ty si říkáš, ty jo, tak asi končím? Jo, jo, no takhle, já jsem si neříkal, že končím. Jako blesklo mi těsně před tím nárazem, mi blesklo hlavou. To bude bolet, splnilo se to. To a potom při tom letu dolů, kolmo jsem si opakoval takovou mocnou mantru. Kurva, kurva, kurva. to věřím, že naskočí samo. Ano. no a... Relativně ten čas se natáhne v tom. Já jsem teda nevěděl, co se stalo. Jo. My jsme se střelovali vrtulem a balonky a ve chvíli, kdy já jsem trefil balonek, on trefil mě. Přesně v ten samý okamžik. No, on tě trefil trojplošníkem a ta horní třetí jako plocha, to já beru, že to je něco, jako když někdo poprvé jede obytným autem a zapomene, že má alkovnu a vjede do malýho. On mě trefil vrtulí, ale ještě i tím horním křídlem. Aha, jako, takže bylo to vrtulí. Bylo to vrtulí, přišel o vrtulí a pak jakoby kouskem toho křídla. Jo. Ale v první řadě to bylo vrtulí. Mm-hmm. Proto mi se takže šrotoval ten ocas prostě úplně. To dělali za druhé světové války, i ano, za první piloti. I za první, přesně tak se to dělalo, ale úmyslně, toto nebylo úmyslné ani z jedné strany, nicméně se to stalo. A takže to, no, je to silný zážitek, velmi transformativní, dalo mi to hodně, hodně mi to vzalo, řekl bych, že mi to vzalo hodně píchy. Nevím, jestli dostatek, jo? Jako to nikdy nevím. Jako, furt, jako si říkám, jestli jsem dostatečně pokornej, já to nevím. Já doufám. Já se ještě vrátím k tomu momentu, ty jsi říkal, že jsi nevyslyšel ta varování, to ale to je tak něco jako na úrovni intuice, takových jako pocitu říct si, hele, to je divný, tak já to dneska balím. Hele, tohle je jako velký téma, protože já jsem se v noci probudil. Bylo půl třetí ráno, já jsem byl na kurzu tai chi, tenkrát jsem hodně cvičil a i učil. A já jsem se probudil a normálně mi znělo v hlavě prostě, nebo v celém těle prostě, nelítej do té Bratislavy. Takhle slovama, ale jako prostě, jo, nicméně jsem to nějak rozchodil, pak jsem si říkal, ale tak nemůžu je v tom nechat, slíbil jsem to, že jo, blablabla, takový ty keci. No ale zároveň, jakoby v návaznosti na tohle do dneška mám takový, že jsem si jednak teda slíbil, že když to varování dostanu a budu mít ten pocit, že ho budu následovat. Jenže pak je tam druhá věc, když si to představím v reálu, jsem na airshow, kde je 50 tisíc lidí a teď já mám říct, já nepoletím a zastavím celou naší skupinu. To není vůbec snadný si dovolit prostě tohleto a jenom doufám, že pokud k tomu dojde, já doufám, že k tomu nedojde, ale kdyby k tomu došlo, že už to budu následovat. A si i ostatní by asi jinak brali, že by říkali, a jo, tak to je Honza, on má důvod to tak jako brát, protože on už jako jednou s tím jménem spadl, takže to já bych asi taky nešel. Že si to můžou tak jako pofackovat. Aby to jako... sice jo, no ale to ty diváci nevědí. Že jasně, jo. A to je, hele, já mám strašně moc odpotápěno. Aha. A vždycky říkám, že u potápěčů je těžší zabalit ponor chvilku po začátku, když zjistím, že trochu zlobí technika, čímž ale jednak já se připravím o ponor, ostatním to můžu trochu pokazit, budu řešit na hladině s kapitánem, blábla, milion komplikací, než zůstat třeba i s nějak porouchanou technikou pod vodou a říkat si, to bude dobrý. Hmm. Protože tady těch, to bude dobrý, těch je jako na hřbitovech dost. Přesně, přesně tak. To my i v letectví máme, že vlastně jedna jako z největších jako dovedností zkušeného letce je dovolit si neletět. Tak. Jo. Prostě, a jak říkají moji kolegové, protože moji tři kolegové ve skupině jsou vojenští piloti, tak oni mají takový pravidlo, když pochybuješ, nepochybuj. Což znamená prostě, tak to nedělej. Jasně. A myslím, že to je velmi silný a velmi jako důležitý tohleto opravdu si dovolit prožít a následovat. A hlavně tam pak rozpoznat, kdy to je kravina a říct si, o nic nejde, jedu. Jasně. A kdy to je bacha, toto nebudu brát na lehkou váhu. To je, jak se to postane? To je právě to, jako já na to nemám žádnou odpověď.
Já na to nemám žádnou odpověď. Já jediný, co třeba mám, že jsem se naučil se svým tělem pracovat, následovat takzvaný svalový test, kdy jsem se naučil, že naše tělo nikdy nelže. Tělo nemá tu jako mysl, ano, nicméně tělo nemá funkci lži. Takže když něco bolí v těle, tak je to vždycky pravda. Prostě to něco znamená. Jo? Když něco to tělo vyjadřuje, tak je to vždycky pravda. A dá se vlastně naučit a já mám pocit, že s tím docela dobře pracuji se svalovým testem, takže tohle. Jenže blbý je, když už o tom začneš hodně přemýšlet, tak už tu intuici narušíš. A pak to cítíš všude třeba. Tak, pak už to už je pozdě, to musíš rovnou, že jo? Jo. To je prostě, ta intuice je rychlá, teď prostě a nesmíš pochybovat zase. Jo? Jak funguje svalový test? Musím se Jak zeptat. Funguje svalový test? Je na to spousta návodů. Jako to, já ho používám takhle, si spojíte dva prsty a jsou nějaké kontrolní otázky, třeba jmenuji se Honza, mám rád svou dceru, že jo, a teď vidím, si zeptám. Vidím, že tím prstem tak jako... Jo? A takhle, když to drží, tak je to ano, a když to pustí, jak je to ne. Jo. A musíš se to naučit na spoustě jakoby nedůležitých věcí. Jako jestli si dáš svíčkovou nebo vepřo knedlozelo, jo, jako kde o nic nejde. Víš, abys přesvědčil postupně tu. A fakt to funguje, že si řekneš, dám si vepřovou a ono najdu. Aha, nedám. Jo, fakt nebo stojíš na téčku jako doleva nebo doprava a mysl ti říká, ale prosím tě, vždycky jezdíš doprava, no pak tam přijedeš, je tam obíška, že jo, nebo zácpa. Jako, ale pak si vzpomeneš, že ta intuice říkala, měl jsem je doleva, jenom jsem ji neposlechl. A tohle to vlastně je něco, s čím se dá takhle hezky pracovat. A fakt tak, takhle jako splepneš prsty a takhle prostě protláčíš prst a buď to jde, nebo ano. To nejde. Jo, řekni mi ano, řekni mi ne. Jo, řekni mi ano, řekni mi ne. A to zní tak strašně divně. A fakt ti to funguje? Fakt mi to funguje. Jako nejenom mě, jo, to jsem já nevymyslel. Já jsem se to jenom naučil od někoho jiného. Na YouTube je spousta návodů, jak to dělat různě. Předvádím to na přednáškách, když dělám, ať už ve firmách nebo veřejný. Prostě dá se to předvíst ještě jinýma způsobama. Funguje to. A není to jako duchařina, je to prostě, že to tělo samo pošle tu informaci. Tak. Že já se vlastně dozvím, co si myslím na nižší než vědomé úrovni. Přesně tak. Ono totiž, my musíme jako překonfigurovat to naše vyjadřování, protože tady není žádná hlava a tělo, jo, a duše. Mm-hmm. Prostě, mm-hmm. Já jsem ještě neviděl, tady chodí žádnou hlavu bez těla, že jo, žádný tělo bez hlavy. Jo, a my to tak jako nazýváme od toho Descartes a takhle, ale to je blbost. Že jo. My jsme tady furt jako ten celek a potřebujeme se k tomu celku vracet. A když fungujeme jako celek a tohle dělá ten celek, jenom ta mysl, která se jako občas vymyká kontrole, vymýšlí ty blbosti. Jo. Mě tam nastupuje samozřejmě Jung, nevědomí, práce s nevědomím, schopnost dát prostor svému nevědomí a podobně. To je pak, ještě se musím vrátit k tomu momentu nevyslyšení těch vzkazů, že jsi neměl letět. No. Ten, věřím, že když jsi ležel v nemocnici, tak jsi to říkal milionkrát, že jsem to já blbec neposlechl, já jsem neměl letět. Ježíš, no ještě tam je vtipný, jako já jsem se tam jako smál, to strašně, jako bolelo to fakt, jo, jak přesto, že jsem byl pod sedativama, že jo, a tak, i tak to bolelo. Ale nicméně v jednu chvíli jsem se musel smát, protože já jako věřím na to, že prostě ty naše přání se plnějí, jo, a tak, když si je dostatečně přejeme, přišel za mnou můj kamarád, jako, se kterým děláme ty vnitřní věci už dlouho, a já mu říkám, hele ty vole, já jsem si to přál nevědomě, já jsem si přál být slavný pilot. Teď jsi mi nahrál. Já na přednáškách říkám, sny se plní a přání se plní, ale splněné přání vypadá úplně jinak, než jak jsme si ho snili, když jsme o něm jako měli tu představu. Přesně tak, protože je tam přesně splněný to zadání, jenom tam může být namíchaný spousta dalších věcí, co ještě potřebuješ prožít v tom. Ano. Jo, takže, jak říkala moje první duchovní učitelka, dávej si pozor na svá přání, mohla by se ti splnit, já jí tenkrát vůbec nerozuměl. Tarkovský má o tom nádherný film. Ano. Jo, ten neznám, se podívám. Ale dám prostě... ho do odkazu, občas ho dávám do odkazu pod videem, doporučuji, je to skvěle. Aha, no ale je to přesně tak, takže dávejme si pozor na svá přání, protože my nedokážeme vydefinovat to přání dostatečně jako přesně. Mm-hmm. A ten vesmír nebo cokoliv, prostě jestli je tady něco většího, já si myslím, že ano, tak tam prostě dá všechno, co ještě potřebujem, nejenom to, co chcem. Mm-hmm. A já jsem potřeboval lekci pokory, já ji dostal. Jo. Ještě k tomu vizualizování si těch snů Novak Djokovic, jo, světový ESO prostě v tenise, tak říká, že každý svůj úspěch se vizualizuje. Každé vítězství, že si mnohokrát promítá, jak přebírá cenu, jak vítězí, jak dává vítězný míč, aby byl schopen zakončovat, že jo, ta schopnost šáhnout si po vítězství, když už je to skoro vyhráno. O tom by mohli sportovci psát knihy a taky píšou. Ano, takže ono i to vizualizování má naprosto exaktní dopad. To jako není jenom duchovní cesta. My si vizualizujeme, že jo, vlastně to lítání. Jak když jsem se učil to skupinové lítání, my lítáme prvky se záporným přetížením, což nelítá žádná jiná skupina na světě. A
když jsem to zkoušel trénovat, tak mi to vůbec nešlo. Jo, a to není co divit, prostě z nějakého důvodu to nikdo nelítá. A mezi tím byla zimní pauza a já jsem si to jako pak představoval. Já jsem zjistil, že ani v té představě to nezalítám. Že prostě jsem dělal stejnou chybu v představě jako v tom letu. A tak jsem si to furt zkoušel a pak nějak před jarem se mi to začalo v té představě dařit. No a co myslíš, že se stalo? Já jsem to najednou to šlo. Jasně, ale mezi tím byla nula fyzického tréninku, nula lítání. Jo? Ale prostě když si to dokážu dostatečně dobře představit, včetně těch pocitů, že to prožívám, tak je to možnější. Není to vždycky stoprocentní, ale je to daleko pravděpodobnější. Jsem kousek blíž. Přesně tak. Adam Ondra, horolezec, že jo? Zase světový fenomén, tak on, když leze nějakou trasu, tak se ji naučí a na zemi dělá takový jako horolezecký tanec, kde dělá jako pohyby přes tě nohama, i zatíná svaly, dýchá, vydechuje u toho. Na první pohled to je komické, pak na to člověk kouká dál a teď si říká, no moment, ale on v té hlavě fakt má každý kousíček té cesty a on ji v hlavě si vizualizuje a ty pohyby dělá, jako kdyby celou lezl. Přesně tak, přesně tak. V solový akrobací se to taky dělá, že si prostě na zemi představuješ tu sestavu, ale jako zase čím víc ji dokážu představit, tím snáz to zaletím. Zase mi hlavou běží, že když to lítáte ve skupině, tak tam jako jedna věc je umět to zaletět, ale druhá věc je umět to správně tempovat. 3, 4, teď, 5, 6, teď. Nebo jak se to dělá? Někdo udělá signál křídlem a ostatní se přidají. Skupinové lítání je vlastně velmi jednoduchý v uvozovkách. Následuješ toho lídra, toho prvního. Všichni ostatní, ty takzvaný čísla, kopírují toho lídra. A to je celý. Jo, takže si z nás občas dělají kolegové srandu, že stačí, že budete trénovat standard, ten, co lítá jako vepředu, a my ostatní jenom letíme za ním. Jasně, že jo? Jasně. No, ale tak i vy vzadu musíte být v nějakém tempu přece synchronizovaní. Přesně podle něj. Přesně podle něj. Prostě jak on to letí, někdy to letí, jakoby to se mění, jsou podmínky různý, jsou turbulence, že jo. My nelítáme jenom v ideálních podmínkách, když se nám to líbí, prostě předvádíme to na leteckých dnech, takže prostě pokud ty podmínky nejsou vyloženě neletový, tak my letíme. Takže my se musíme přizpůsobit tomu, jak se Standa vyspal, si dělám legraci, Stando, a prostě kopírujeme jeho let. Jo. A on nám řekne před prvkem, jaký prvek bude, a my ho následujeme. Ale nicméně už se stalo, že se mu porouchalo třeba tlačítko vysílání, tak jsme to odlítali i bez toho, protože prostě jenom děláš to, co on. A nepředpokládáš a prostě koukáš, vnímáš a tím, že přestaneš předpokládat, tak prostě děláš to, co on, a ono to jde. Mně se líbí, jak když člověk něco umí, tak má tendenci, a to zdobí ta skromnost, říct, že to je jednoduché. Kdo si prý přišel si půjčit peníze od Kodeše, že velký český tenista, a on říká, já ti nepůjčím peníze, to kazí přátelství, já ti půjčím tu raketu, se kterou jsem vyhrál, a řeknu ti, jak vyhrát. Musíš ten míček vrátit jenom o jedno víckrát než soupeř. To stačí? Takhle jsem to vyhrál i já. A to mně přijde, že je jako velmi podobné, že takhle nějak to je. No jasně, tak ono samozřejmě nemá smysl vysvětlovat, jako jak náročný to je, ale zároveň prostě taky to není pro každýho, každý nechce dělat takovou věc a nás to baví, my to milujeme a pro mě je to splněný sen, takže jo, není to snadný, ale zároveň to svým způsobem je snadný. Mně teďka došlo, že já jsem poté, co jsem přečetl knihu o tom, jak se zřítil s letadlem, tak jsem sedl s tebou do dvouplošníku a letali jsme akrobaci, nebo ty si lítal akrobaci a já jsem se s tím snažil jak popasovat. A vlastně jsem se tě měl zeptat už tehdy na něco, na co se tě zeptám až teďka. Kolik máš odlítáno hodin? Něco přes 3000. To je hodně. To je hodně, protože no hodně je to relativní. Jo? Jsou dopravní piloti, kteří mají 30 tisíc hodin. Jenže oni prostě jeden let trvá 8 hodin. Že jo? Oni tam, jo? Tohle já to mám na krátkých letech, který jsou s takovýhlema letadlama, který musíš neustále řídit a spousta z těch hodin je akrobacie a skupinová hodně akrobacie. Hodně se tam to hodí. Takže tam prostě seš pořád jako v totální přítomnosti a musíš u toho být a musíš jakoby makat. Jak často potřebuješ lítat, abys cítil pořád tu jako 100% jistotu? To je různý. Jako když už je delší pauza zimní, tak samozřejmě tam potom je to potřeba, někde to je, ale je to potřeba osvěžovat. Ale mám radši, když třeba máme airshow sezónu a lítáme každý víkend. Když je tam 2-3 týdny pauza, tak je pro mě lepší, když si dáme trénink. Zvládneme to i bez toho, ale když si dáme před tím vystoupením ještě jeden trénink pro nás, tak je to lepší. Jo. A já jsem zjistil, že já potřebuji lítat jenom pro sebe. Nevím, jestli to znáš z tvých aktivit, ale já jsem jeden čas hodně lítal prostě třeba s lidma, jakože jsem jim ukazoval, jaký to je. Pak jsem lítal airshow, ale vůbec jsem nelítal jen tak. Pro tu čistou radost z lítání.
A najednou jsem zjistil, že mi ta radost ubejvá. A když jsem si ji zase dopřál jenom tak letět bez důvodu, jenom pro tu radost, tak najednou prostě mě to zase dělalo větší radost. Moc ti děkuju za to, že jsi mi to teď připomenul. Mám to. A je důležité na to nezapomínat. Mm. Dělám to, lidi někdy za mnou chodí a říkají, kdy zas půjdeš někam na pol nebo něco. Mm. A já říkám, to není vůbec důležitý. Já se těším do zimy. Mm. To jo, ale je úplně jedno, jako, co tam přesně bude. A mám rád, samozřejmě jsem jako hrdý na to, že kam jsem došel, že jsem přešel Grónsko, blablabla. Bla. Ale mám v hlavě nádherný zážitek, kdy jsem si v zimě vylezl na Lysou horu, tam jsem si rozbalil bivák, v noci jsem se koukal na krásný výhled, přespal jsem si tam, ráno jsem si to zbalil, sešel jsem dolů a jenom jsem se vrátil z jedné práce, kterou jsem měl v Ostravě, prostě o den později. A tohle to jsou momenty, ze kterých vzniká láska k té činnosti. A takové ty jako razítka, ty úspěchy, nebo to tvoje jako slavné lítání na těch velkých airshow, to je samozřejmě hrozně fajn, ale kvalitativně to je něco jiného, než čistě ta radost z toho, že konám to, co mám rád. Přesně tak. Já bych lítal, i kdybych nelítal na airshow. Já jsem, že jo, jako lítal prostě, když jsem byl vděčný za jakýkoliv letadlo, že vůbec můžu, jo, protože to byl můj sen úplně od malička, co si pamatuju, za Komančů mě nenechali lítat, takže po revoluci jsem musel udělat nějaký peníze, pak teprve to šlo. A takže to, že lítám dneska, to, co lítám, je jako skvělý, je to úplně bomba, jsem za to nesmírně vděčný, ale zároveň já bych lítal i tak, prostě, jo, kdybych... Jo, rozumím, jo, a věřím ti to. Jo, prostě, a to je skvělý s těma horama, protože to říkám třeba na přednáškách, že jo. Jako můžu mít cíl se dostat na Everest, ale pokud budu mít jediný cíl se dostat na Everest, tak velmi pravděpodobně budu zklamaný. Velmi pravděpodobně. Jo. Ale pokud mám rád hory, tak budu šťastný i na Sněžce, budu šťastný prostě v Alpách, kde... Jo, prostě, a zase neznamená to, že nebudu chtít na ten Everest, ano. Ale budu to úplně jinak prožívat, když přesně tam budu. Tak, ale prostě užiju si celou tu cestu k tomu Everestu. I když to dopadne nebo nedopadne. Ale toto je strašně zajímavá věc na polárničení. Mm-hmm. Není zas tak moc lidí, kteří by obdivovali polárníky. Hromada lidí si myslí, to jsou takový ti magoři, kteří jsou rádi, že jim je zima, vezmou sáně a pak někam šlapou, to dokáže každý. A to je vlastně dar té činnosti. Mm-hmm. Protože když si tam člověk chce jet jenom pro tu frčku, pro to ocenění, tak to velmi často nefunguje. A já jsem několikrát viděl silný namakaný chlapy, kteří zabalili cestu v půlce, nebo dokonce se třeba i rozbrečeli, protože prostě ta bolest a ta námaha neodpovídá té odměně a tomu ocenění za to, že tam pak dojde. Takže mu to v jednu chvíli přestane dávat smysl a řekne si, já na to kašlu, já tady nechci bejt. A vlastně pochopí sám sebe do určité míry. A to je taky super, že jo? Protože když to, ať už cokoliv děláme jenom pro tu odměnu, tak to nikdy není dost. Stejně ta odměna, ta pochvala prostě někam zapadne do té dírky, že jo, nějaký nenasytný. A prostě, ale pokud to dělám, protože mě baví ta cesta, tak já nemůžu být zklamaný. Jo, jo. Tak já nemůžu být zklamaný a užiju si to, protože mě baví každý ten krok té cesty. Ty se věnuješ i organizování a pořádání mužských kruhů. Mm-hmm. Cestuješ po světě. Opravdu jsi na své vlastní duchovní cestě. Pojďme se teda pobavit trochu o tom chlapství. Jako, to je jako tenký let. Dva chlapy budou mluvit o chlapství. To jako, ta moc, když mluvíme o ženských, tak se dá utéct do vtipu nebo něco. Ale tady najednou to je jako nadřeň. Pojďme to zkusit a když to nepůjde, tak zdrhneme. Jako. Ale jako pojďme. Ale nezdrhneme. Řekneme si to celý. Řekneme si to. Podíváme se tomu do tváře. Myslím si, že po tom pádu si musel jednak u sebe revidovat, měl jsem to poslechnout a neměl jsem letět, ale taky si musel tisíckrát revidovat, neudělal jsem chybu, neměl jsem něco udělat jinak, co když jsem špatně letěl, co když jsem měl být vejš, a že tam musí nastoupit obrovský balík pochybností o sobě. To bylo ohromně moc, nejenom vlastně v tom lítání, ale v životě, jo? Protože já jsem z nějakého nepochopitelného nebo pochopitelného důvodu si trošku připadal takový jako nezranitelný předtím. Já jsem jezdil hodně do Jižní Ameriky k šamanům, měl jsem jako spoustu energie, měl jsem takový pocit, že jsem jako téměř osvícený. A všechno jsem věděl, všude jsem byl, jo. Ale nevěděl jsem, že vlastně tyhle že to mám. Jsem si to jako úplně nepřiznával, byť třeba moje tehdejší žena mi to říkala. A děkuju jí za podporu. Tak... Prostě jsem tohle měl a pak najednou ten sešup z toho, kdy já jsem byl jako ve všem v pohodě, všechno se mi dařilo. Najednou jsem ležel 3-4 týdny a neměl jsem jako, nemohl jsem si podat ani vodu, nemohl jsem nic, já jsem měl všechny končetiny rozbitý. Jo, a teď jediný, co můžeš, je přemýšlet.
A ano, tam samozřejmě mě chodily i myšlenky, že teda teď budu meditovat, abych rychle srost. Jenže v tom, v té bolesti a v tom, jako v tom oslabení a každý týden nějaká operace, prostě té energie je málo, takže jsem byl rád, když jsem meditoval prostě minuty, jo, ne hodiny. Prostě to nešlo, já jsem na to neměl kapacitu. A to, co jsem ty svoje očekávání od sebe a ta realita byly tak vzdálený, tak to bylo velmi obtížné, nehledě na to, že potom, když jsem, já jsem se uzdravil extrémně rychle. Extrémně rychle. A zde bych možná zmínil i programming. A to je hodně důležitá věc. Když jsem ležel v Bratislavě, v nemocnici, kde jsem byl pár dní, pak mě převezli do vojenský, tak šel kolem slovenský doktor. Já jsem se probral z narkózy poprvé nebo z něčeho, ještě jsem vůbec nevěděl, co to, a říkám, doktore, za jak dlouho budu zdravý? A on tak podíval, říká, za 6 měsíců. A odešel. Jsem se tak podíval, říkám, no tak asi to fakt jako to asi odpovídá. Víš, za jak dlouho jsem dostal zpátky medical, zdravotní průkaz. Střelil od boku za 4 měsíce. 6 měsíců na den přesně. Ne. Na den přesně. Aha. Jako, jo. A naopak, potom doktoři, ty skvělí doktoři, kteří mě pomohli, sešroubovali, já mám hodně železa v sobě, některý už je vyndaný, tak mi říkali, hele, jako, to nebude tak rychle a moc se netěš a běhat nebudeš a já nevím co a tak dál. A já už jsem říkal, hele, doktore, to je dobrý, já budu zdravej. Ale i tohle z toho, vlastně, že mi dal informaci, která pro mě byla přijatelná, mi nesmírně pomohlo. Nesmírně. Takže já bych třeba apeloval na lékaře, aby nebyli tak jako skeptický v těch předpovědích, aby tam těm lidem říkali, hele, je to hodně i na vás, může se stát tohle, můžete být zdravý, taky nemusíte, ale prostě nevzdávejte to, aby podporovali, protože hodně jsem se setkal s tím, že tam byla taková ta opatrná prognóza, velmi pesimistická. Abys nebyl zklamaný. Abys jako nebyl zklamaný. Jo. Ale to spoustě lidem ubere tu energii do toho uzdravování. Jo. Takže já bych jako si přál, aby tohleto se jako zlepšilo. Jo? Chápu je, ale zároveň bych si to přál. A teď teda k tomu zpátky. Já když jsem se, pak jsem začal chodit, pak jsem se už nějak vrátil domů, pak jsem jezdil na rehabilitace. No a teďko prostě 36-letý chlap, který byl v plný síle, v nejlepší svojí fyzické formě, najednou jsem byl kulhavý chlap, prostě který jako to, a teď jsem ani, víš co, neměl, co nevěděl, jestli mi jako prostě půjdou ty chlapské věci a tak já, protože mám hodně operovanou pánev a takový, jo, takže toho strachu tam bylo. A těch pochybností o sobě najednou? Hodně, hodně prostě. To? Různý pochybnosti, fyzický i mentální, i jako duchovní, prostě jsem si říkal, tyjo, jako proč jsem potřeboval takovou lekci? Co všechno jsem dělal blbě? To nebylo snadné. Mně napadají i věci na té úrovni takhle jako široké, ale i na té úrovni úplně jako každodenní praktické, jak jsi zmiňoval, že jsi nebyl schopen meditovat, protože ty věci prostě bolely a najednou hromada vzletných řečí je v kýblu. Musel jsi říkat o pomoc. To taky pro nás chlapy jako je mnohdy strašně těžké přiznat slabost, říct si pomozte mi, nemůžu, prosím, přišli byste. Ty jo, jako jsem furt mačkal to tlačítko, že já jsem ležel na pooperačním pokoji v vojenské nemocnici, kde lidi jsou obvykle 3 dny. Já tam byl 3 týdny na tomhle tom pokoji, protože jsem furt jezdil na nějaký nový operace. Vždycky, když už se mi trochu udělalo líp, tak jsem šel na další. Že jo. A oni se mnou měli jako enormní trpělivost, protože já jsem fakt potřeboval všechno. Pokud tam nepřišla Karla, moje bývalá žena, a nepomohla mi a trávila tam se mnou spoustu času, tak prostě já jsem musel na všechno požádat. Na všechno. Já jsem nebyl schopný. Jediný, co jsem byl schopný, jsem měl nějaké 2 prsty, tak jsem jako telefonoval. Když jsem jako si občas potřeboval povídat. A to bylo všechno. To není snadný, jako si furt o všechno říkat a teď už vidíš, že někomu lezeš na nervy, ale zároveň to potřebuješ, tak jako kdy? A teď ještě i ustál ten balans, to zase my chlapi máme tendenci pak překlopit. Když jste tu o toho, abyste mě pomáhali, no tak krucinál, že jako oprávněně se dovolávám svých práv a tu protivnost, strach, úzkost z toho, že teda jsem nemohoucí, schováme za to, když vy to dělat musíte a stáváme se mnohem víc ještě protivnějšíma. Hele, je možný, že jsem to měl taky, jo, jako já vůbec nevím. To, protože, vlastně, to je pro mě, prostě, povídej. No, to je super, že tohle to přinášíš, protože ano, jo, a já nevím. Já nevím, prostě já jsem se snažil je neotravovat, ale zároveň prostě těch potřeb bylo tolik, jo? Že prostě to po nějakou dobu odložíš. Jo? A například po nějaký době mě poprvé otočili na bok, když už jsem měl smontovanou pánev. To bylo jako nádherný zážitek, prostě úplně, já nevím, po 14 dnech nebo po 2,5 týdnech, co jsem ležel na zádech, mě otočili na bok. No ale to mě museli po ní otočit, vypodložit,
No ale já už jsem za 5 minut zvonil, protože to bolelo, že jo? Jasně, a chtěl jsem otočit zpátky. A chtěl jsem otočit ještě na druhý bok, abych si to zkusil, že jo? A já jsem věděl, že je otravu, ale zároveň to bylo tak jako něco novýho, jako, jo? A teď to vyváž. Kde to je správně? Jako neotravovat, ale zároveň máš nějaký potřeby? Nevím. Ale díky moc za to, jak otevřeně o tom mluvíš, protože ono v malém se to týká úplně všech chlapů, úplně všech nás. To je takový to klasický, když chlap má rýmu. Protože nás to štve, rozčiluje a nedokážeme to třeba, a buď to teatrálně tlumíme, strašně trpím, ale nebojte, já to zvládnu, ale teď nemůžu chodit, mluvit. Jo, je to, celá rodina musí chodit po špičkách, ale neřekneme ani slovo, protože prostě já to držím. Nikdo o tom neví, je to v pohodě. A nebo naopak, teď víte, že mě je blbě krucina, fakt nemůžete chviličku vydat prostor. A zase tam je ten opačný prostě směr, jako když si vynucujeme jakoby ty práva. Takže to je zajímavý si to jakoby extrapolovat do té vyhrocené roviny, která je fakt o život, jako když ty jsi tam ležel prostě totálně rozsekaný, protože tam je to najednou zřetelně vidět, jak se sebou člověk musí bojovat. A jak ty jsi sám řekl, já nevím, jestli jsem vlastně byl nebo nebyl protivný. Já jsem nechtěl, ale možná jsem byl. Jako takhle, já si myslím, že jsem byl, že jsem nechtěl, ale někdy jsem byl. Jo, prostě jsem někdy byl. No, já jsem o tom, jako, já jsem chtěl říct, ne, že, a asi to je legitimní. Jako, že by se o tom dal napsat knížka, já jsem ji napsal. To tady je. Víš, to jsou takové blbosti, že třeba ležíš v té vojenské nemocnici, kde je všechno super, kde je ta péče, je prostě nejlepší, mají na to hodně peněz, je to tam vidět v té nemocnici, prostě, že mají úplně jiný financování. Když jsem pak byl v Pardubicích, to byl fakt velký rozdíl. Jo. A teď já jsem si stěžoval, že mají nedobrý jídlo. Jenže ono bylo dobrý, jenom mě bylo blbě, že mě nechutnalo. Když jsem přišel do Pardubic a jedl jsem to jídlo v té Pardubické, tam jsem zjistil, co to je blbý jídlo. Já jsem se pak vrátil zase do Prahy na další měsíc a tam jsem si na mé debužíroval. V Saturninovi to popisuje doktor Vlach. Prožíváme-li delší dobu idylu, osud nám prokáže neocenitelnou službu. Když nás chytne za límec, vyhodí na chvíli na mráz, ale pak nás vrátí zpět do těch předchozích podmínek. Přesně, jako, přesně tak, to je ono. Já jsem právě před tím dožil hodně pocit milnej, že mám jako ten svůj život bez svých úkolů. Pak se mě ty věci nedotýkají. Jakmile tohle to začnu ztrácet, tak najednou ten svět do mě může víc šťouchat a mě to víc bolí. Přiznejme si, jako fakt toho, co opravdu máme ve svých rukou a co aktivně minimum. Můžeme řídit, je fakt minimum. Ano. Musím být jako to přítomnej. A pak vlastně už to tolik nepotřebuji a dokážu si tu pochvalu užít bez toho, aniž bych na ní byl závislý. Jasně. Díky za poslech a zájem o naše téma. Pokud chcete slyšet celý rozhovor, navíc bez reklam, pojďte na www.herohero.co/Petr Horký. Díky za každý like nebo komentář a zaklikněte si odběr, ať se můžeme sejít zase za týden. Těším se, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.